Hlavní město Hogaru, Tamanrasset, vzniklo na místě pradávné pouštní oázy. Velkým městem se z provinční osady zrodilo až za éry Francouzů, kteří zde vybudovali první vojenské základny. Dnes je Tamanrasset jediným skutečným městem celé pouštní oblasti a centrem všeho dění, které je s jihem Alžírska spojeno. Žije zde neuvěřitelných 120 tisíc obyvatel. Většina z nich jsou přistěhovalí Arabové, avšak jedna čtvrtina místních patří k etnickým Tuarégům. Stáhli se sem teprve nedávno. Dlouho vzdorovali opustit svůj kočovný způsob života. Většina z nich se živí ve službách, obchodem či turismem. Nebo vším dohromady podle toho, co se namane. Svůj nepostradatelný šál kolem hlavy nosí i doma, ve svých obchodech a prodávají všechno od hřebíků po lokomotivu. Nutno přiznat, že zdejší nabídka zboží nijak nevybočuje ze standardu socialistického Alžírska a nápadně připomíná regály našich sámošek za minulého režimu. Na předměstích Tamanrassetu nehledejme paneláková sídliště jako ve velkých městech na severu Alžírska. Tady se žije docela prostě. Lidé se za svůj životní styl nestydí, nicméně soukromí svých příbytků si úpěnlivě střeží. Kdo překročí tohle tabu, může se tvrdě potkat s velkou nevolí rozrušeného domorodce. Můžu potvrdit na vlastní kůži. Pouštní oáza na území dnešního města byla odpradávna významnou obchodní křižovatkou a kočovní Tuarégové byli odpradávna znamenití obchodníci. Proto je až symbolické, že městské tržiště se nachází přímo v centru, právě v místech vyschlého říčního koryta. Prodává se tu nejen ceněné dřevo, dovezené odněkud z pouště, ale především obilí, brambory a zelenina. Nechybí dobytčí trh, krámky řemeslníků a prodavačů všemožných potřeb pro obyvatele této 120 tisícové vesnice. A pokud by se vám zdálo, že pleť nejednoho z obchodníků je na Tuaréga příliš tmavá, nenechte se zmást. I tady etničtí příslušníci Černé Afriky pracují a slouží Tuarégům z vyšších kast. Naproti tradičního tržiště vyrostla nedávno z brusu nová vietnamská tržnice. No promiň, ty tu snad vidíš nějakého Vietnamce? Ti tu samozřejmě neprodávají. Nicméně vzhled plátěných krámků a hlavně nabízené zboží náramně připomíná podobné šikmouké tržnice u nás. Drobní prodejci s kořením jsou na tržnici v naprosté menšině, jako by sem ani nepatřili. Jestli v Čechách máme aspoň nějaké zboží původní, tak tady je dovezeno z Číny úplně všechno. Nakupují tu převážně Arabové, kteří bez ostychu kupují čínské kopie tradičních dlouhých pánských košil, dámských šatů i třeba hliníkové plagiáty pravých arabských konviček a podobného nádobí. Hrdé Tuarégy potkáváme pouze u krámků s bižutérií,
esencemi a kozími kůžemi. Mezi nakupujícími jsou ve velké převaze ženy. A nápadně barevných šatů tuarejských žen si nelze nevšimnout. O výsadním postavení berberských žen psal nejeden cestovatel Afriky. U Tuarégů můžeme hovořit přímo o matriarchátu, jehož prvky přežívají dodnes. Jsou to právě oni, kdo si vybírají svého životního partnera, kdo má právo se rozhodnout, koho pojmout za muže. Však také máme v plánu navštívit hrobku nejstarší královny Tuarégů, která se nachází nedaleko Tamanrasetu. Stačí se přidat do davu opouštějícího tržnici, zamířit na okraj města a najmout si malé stádečko odvěkých korábů pouště. A když se nám podaří skrotit zdánlivě klidné prskající chlupáče, pouštní výprava s nádechem romantiky kočovných karaván může začít. Nejlepší pohled na svět je prý ze sedla koně. No, z velblouda to taky není špatné. Naší první zastávkou má být hrobka tuarejského krále, kterou máme najít přímo na okraji Tamanrasetu. Jelikož však uvnitř rozpadající se stavby žádnou hrobku nevidíme, je zřejmé, že náš průvodce nepochopil, oč máme zájem, a dovedl nás k bývalé rezidenci posledního krále Tuarégů. Dokonce ani neví, kdy, před kolika lety, či spíše desítkami let král zemřel. Nemá to cenu, vyrazíme dál. O velbloudech se ví, že dokáží jít nekonečně dlouhou dobu. A taky se ví, že když se zastaví u napajedla či nějakého chutného stromu, dokáží stejně tak dlouho pít a jíst. A neomylně najdou i ten sebe menší pramínek životadárné tekutiny. V tomto případě se jedná o pramen přímo termální. Vždyť vyvěrající voda není vůbec teplá. Tady v tom vedru se asi potřebují spíš schladit. A jako pramenitá voda to celkem ujde, ne? Celkově to tu nějak chátrá. Máš pravdu. Z tohoto příjemného místa zbyla už jen zmínka ve francouzských průvodcích. Takže další zklamání. Co pro boha přijde dál? Nechme se překvapit. Kolem prvních velkých horských hřbetů za městem musíme ujít kus cesty, abychom se dostali trochu na venkov do skal. Tentokrát snad průvodci vytáhnou z rukávu něco hodnotnějšího. No snad nemáš na mysli ojedinělou chýši nějakého domorodce. Nikoliv.
Bližšímu ohledání bychom měli podrobit nedaleké balvany a skalky. Nacházejí se tu totiž prastaré unikátní skalní malby, různé tuarežské motivy a také celé věty napsané originálním písmem Tuarégů. Já tomu rozumím. A to tady nakreslili děcka, co sem chodí za školu, nebo nějaký předešlý zájezd turistů? Pardon, tyhle malby jsou staré nejméně 2 až 3 tisíce let. Vždyť i ti mravenci si šeptají, že nás ten průvodce vodí za nos. Však uvidíte dál. Tady máte jasný důkaz. Pravým tuarežským písmem, psaným zhora dolů, jsou zde napsána jména zvířat, které jsou zde k vidění. No, u nás jsou také zdi pomalovány a popsány různými zvířecími motivy. Vole, vole, krávo, slyšet na každém rohu. A já už vím, co udělám. Až průvodce zajde za šutr, taky tu pár originálních prastarých maleb přidám. A hezky od podlahy. Druhý den našeho velbloudího putování snad nepůjde ve šlépějích toho včerejšího. Velbloudům se dnes moc nechce. Asi tuší, že se mají s námi trmácet daleko větší kus cesty. Mně tedy přijde, že my se na jejich hřbetě trmácíme daleko víc, než kdybychom šli pěšky. Jo, pořádná romantika musí být vykoupena nějakým tím strádáním. Úkrytu u hrobky nejstarší tuarežské královny musíme překonat ještě notný kus cesty. U nevelké pouštní oázy, která zde napájí pole a palmárie vesničanů už přes 2000 let, se počasí umoudřilo. A my můžeme vystoupat k hrobce královny Tin Hinan, jež stojí na místě dávného tuarežského sídliště. Tuarégové přezdívali svou uctívanou ženu královnou stanů podle svých typických obydlí. Samotnou hrobku sice uctívali, ale nechodili sem, neboť si toto na nejvýš posvátné místo žádalo náležitý klid. V hrobě byly uloženy rovněž královniny masivní šperky a také římské mince. Podle nich se datuje příchod Tuarégů na toto místo do 4. století našeho letopočtu. A podle mě máme nejvyšší čas zvednout kotvy a připravit naše záda a zadnice na další Camel Trophy. Já jdu raději pěšky. Konečně poslední sedlo a z něj výhled na další oázu.
Ne tak docela, i když máš pravdu v tom, že tenhle malebný kout přírody je od nepaměti vyhledáván jako místo noclehů, odpočinku a doplnění zásob, zejména vody. Takže další pramen vyvírající spod skalního hřbetu. Pramen vyvírá až nahoře a nejedná se o pouhý pramen, nýbrž o potok v období dešťů přímo o řeku. Počkej, jaká řeka a jaké období dešťů? Já tady vidím pár kaluží. A nad nimi strouhu potůčku a hlavně omleté skály a balvany, kam se jen podíváš. No dobrá. Nebrblej pořád, zvu tě na výstup vodopádem, nebo chceš-li kaskádou jménem Tamekrest, jediným místem tohoto druhu v celém Hogaru. No, vždyť už lezu. A pokud nespadneš do nějaké z mnoha van, závrtů, studní či jezírek, které tu vymleli přívaly vody, tak ti povím, jak to tu vypadá po takovém přívalovém liáku. No, to by mě vážně zajímalo. Protože na Sáře prý roky nespadne ani kapička. V Hogaru však v červenci a srpnu celkem pravidelně prší, většinou krátce, ale za to vydatně. A to se sem jako přivalí přímo celá řeka? Správně. Potůček se změní na kalné peřeje a nevinná kaskáda na běsnící živel. No ještě, že dnes pršet nebude. To by nás to spláchlo jako do záchodu. Pršet nebude dnes, ani zítra, možná ani letos. Domorodci přiznávají, že letní deště, které jsou pro život v Hogaru tak důležité, v posledních letech slábnou a některý rok nepřijdou vůbec. Takže vůbec zázrakem, že tu teče po celý rok aspoň ten malý potůček. Ještě pár desítek metrů po opracovaných balvanech a jsme nahoře. Tady mezi rákosím se z písku plochého údolí rodí velmi vyhledávaný zdroj vody. O tu kaskádu vlastně ani nejde. Ale nahoru na vrchol kopce vylézt jde. Tak proč se před večerem ještě trochu neporozhlédnout po krajině?